Tak trenére, máme tady před sebou zápas našich trevrzenských bedějin. Tak jakou si připravil taktiku? Doufám, že vítěznou. To znamená? To znamená, že vítěznou. Že jsme plní odhodlání, plní bojovní nálady ještě z minulého zápasu ze Třeboule a uděláme všechno pro to, abychom vyhráli. Když samozřejmě, pokud se to nepovede, je to sport, tak se nedá nic dělat. Ale chceme. Je velmi překvapivé, že si do základní jedenáctky nedal žádného hráče Ačka. Tak ty hráči mají dva poločasy, oba dva za včerejší zápas se Křelama, notabene třetí poločas potom ještě tady u grilu, tak to je jenom, bylo by to asi nefér, kdybych kluky ze základu Bčka stahoval. Já vím, že je to výjimečný zápas, ale jsou připraveni jako žolíci, vědí o tom a v průběhu hry třeba ještě rázně promluvějí do vývoje zápasu. A jaký očekáváš průběh? No, bude to přetahovaná kdo z koho, no, protože nám se daří a oni jsou taky na špici nenáhodou a jako, ať hlavně zvítězí sport. Takže ne my. My samozřejmě taky a sport.